Kdo je Tomáš Reiman? Prostě skvělý skejťák, česká legenda, spolumajitel a zakladatel Volcomu. Kdo je Tomáš Reiman? Vlastně bych řekl nejvýraznější vůbec tvář českého skateboardingu. Kdo je Tomáš Reiman? X Games komentuje. Kdo je Tomáš Reiman? Kdybych byl blbec, tak bych řekl, že je to Tony Hawk, že jo. It's the one and only Diggle Double G. Snoop Dogg.